lidi, já vás vítám u dalšího videa z Robloxu. Dneska si zahrajeme Piggy. Oj, jsem nestihl vybrat mapu a chapter 12 mi vždycky nešlo. Máme bota. No minule to skončilo tak, že jsem tu mapu dohrál v chapter 1, jenže to video prostě nešlo. Když je 15 minut 40 sekund je moc dlouhý a když jsem dal mi dokrát na 15 minut a 30 sekund, tak to normálně šlo. No. Takže bot, tím líp, možná tím hůř. Už jsem to jako všechno dohrál a teď po dlouhé době si zazpomínáme na staré časy v Piggy. Kdy si to byla nejhranější hra. Ty příběhy a tak. No a právě tady ta chapter 12 nebo kolik to je, no tak. Ne, prostě ne. Jako jedno jsem to dohrál a to bylo tak hezký, takové. To no ale. Wow. Nechoď za mnou. Kamu, jestli teď umřu? Nice. Bečkem? Já mačkám bečko. Ale počkej, vlastně žádný bečko nemá. Tady je ta žlutá karta za zmíně, co mají zlá. Je jablko. Hej. Beru jablko. Ono to nezůstalo. Já můžu brát několikrát. Já mu to jdu dát. Kde seš? Prase jedno. Tu seš? Jo. Vyřídil. Nice. 20 sekund! Málo. Jdu tak 50 minut. To bude dobrý. Já věřím, že to asi nedohrájí. Je to červený klíč. Ten patřil někde tam, ne? To je zelené. Nevšimněte si, proč mám na zádech. To, co mám na zádech. Když se teď otočím. Aha, ono už je to otevřené. Vogo. Vogo. Wow! Já jsem se trošku zakřik nějak. Ty vogo. Třeba najít tady tu bombu. A zatím to není moc bomba. Bez tak už na 100%. Jsem kouknout schválně. Ten byl tam v tom zeleným, tady teda. A na 100% to ještě není ono. Štučí má nějaký 3 minuty. Což je málo, to je dobře. No lež na zem, lež na zem na robotku. Hej, přece jenom ten červený. Červený Timur asi. Ty kamo, co mě honíš, blázne? Kamo, já to chci odevřít. Tak teď se mám spadl. Tady? Rozbrání. Kamaru pryč. Co to bylo? Já se bojím. O, dynamit. Kamo. Tam je dynamit, to můžu ukončit tu práci nekonečnou.
Tak. Tak. Ber ten dynamit. Kam mám dynamit? Aha, to není dynamit, to je baterka, já jsem blbej. Kámo, dělej ty tam něco. Ne. Já myslím, že to je dynamit. Třeba byl. Tam to bude. Tady? Tady? Já mám nějakou baterku. Jsou látky. Tak něčím to musí jít. Přece nabít, nebo já nevím. Jaký naspeedovaný. Prosím, ať mi někdo řekne, že tady nějaký týpek a může to dělat se mnou. To je něco? Výborně! Fialovou látku nějakou? Kam jako když celou dobu... No pojď, Bacon Boy, pojď něco dělat. Pomož mi, než umřeš, jo? Kam, když mě nahání celou dobu tenhle, tak to nejde. Nice. Co tak bude tak... Bomba, ne? Hej, já bych ho chtěl tak zastřelit. Jenže kdy byla ta zbraň tady, že? A ty náboje jsou tam. Nějak. Ty bogo. Teď ho zabiju. Zabiju tě. Kde seš? Aha. Nemá náboje. Kde to bylo? Tady? Děláš ty něco? Opováž se teď vzít ty náboje. Zastřelím tě. Jo, to jsou všechny ty chapter. To jsou ty všechny chaptery. Kamo. To je tahle chapter. Teď si tady normálně zaspomínám na staré dobré časy. Kamo, hej. Já chci pokračovat, já se budu koukat. Nemůžu? Já budu hrát Hellhound. Blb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 l
Já jsem to málem dohrál. To není pěkně toto. Se necháme zabít. Kde seš? Co to je? Mně se vybil ovladač. Super. Se ho budu muset nabít, ty vole. Hele lidi, já myslím, že... do prčic. Tak ovladači do nabíječky, pojď krásně. A nebo víte co, já se ho vyměním. Vezmu druhý. Nechci tu hrát. Pigite hund, punt, hund, hund. Ty, ne kamo, ne! Víf, já chci jít zpátky normální. Chovču se na to, no. Prosím, já dám chapter 1, já to chci dohrát jak minule. Nevím, co je. Já si pamatuju, jak to vyšlo, ten Ryder a ten příběh. Jo,
bylo prostě, ale teď už je to takový... Je to tak, jako malýho, tak strašně zajímalo, strašně. Strašně mě to zajímalo, strašně to, no vlastně myslelo, to je jedno. Jsem se jednou napojil normálně na nějaký policii prostě, stanici. A víte, kdo tam hrál? A pak to byl Real... Riderko, jo? Prostě tam byl Riderko. A já jsem mu tam psal přímo, čau Riderko, mě též napsal prostě Real. To bylo ještě v té době, jak měl takovou tu bambulu divnou, ten starý. Tak v té době prostě jsem našel Riderka. No a od té doby tak jsem se na ní začal více koukat. No a jednou jsem ho ještě potkal. Ještě jednou? A to bylo přímo teď v Piggy. Někdy, nevím. No a... To je nějak rychlá, ne? No přijdu v Piggy a byl tam, jak on někdy dělal to, že tam je 100 hráčů třeba, jo? No tak já jsem se na tu mapu připojil. A tam bylo fakt tisíce hráčů, to se lagovalo. Tak jo, nejprve musí nahánět. Nemůžeš jít třeba za 2 Piggy. Na, výborný, co bych si více mohl přát, než tady běhat kolečka, že? Náboje by mi... Hej, ale oni jsou strašně chytré. To nic není. Kamo! Pryč. No a prostě... Já jsem potkal toho Riderka a byl jsem nadšený, no. Papaja! Mě mám chytili. Hej, co ty tu děláš? Tady točím video a ty mi tady nějak googluješ. Umřel, výborně. Je normální, že poměrují všichni, doslova. Dory, já slyším. Jsi kdo? Dej tu slámu pámu. A i tu druhou zabij. Jestli ta holka mi teď vzala tu kartu, ji zabiju. A ji Piggy zabije. Nevzala ji, super. Nice. Nic, to nevím, kdo bylo, někde nahoře tady. Umřela. Pomohla mi, že? Se napojila? Umřela. Je to úplně jedno. Kde seš? Zabij! Kamo! Hej, to normální, ty vogo. Hej, tak jako já jí dám tu slámu, nebo co to je, a ona mi nepomůže. Jsem koukal nějaký skin. To myslíš říct, že já nemám ani jednu vyhranou hru? Popočkej, já jsem nebyl ještě ani jednou Piggy, chápu. Hrál jsem jenom 3 hry třeba. Já myslím, že to je asi pro dnešek všechno. Chci jdu ještě zahrát jednu hru a to už nebude na videu. Ale víte, co budeme spektejit? I když tam už nikdo není. No tak. Takže lidi asi čau. Teď mi spadlo něco na hlavu. Čau a pro další díly like a odběr.